To už je opravdu na okamžitý odchod Fialovy vlády. Vláda Petra Fialy za našimi zády kývla na celounijní půjčku na obnovu Ukrajiny ve výši 9 miliard eur, na kterou si ale musí státy Evropské unie, včetně České republiky, půjčit formou vydání dluhopisů zaručených členskými státy Evropské unie. Takže si půjčujeme na půjčku Ukrajině, které již nechce nikdo půjčit, protože podle Evropského účetního dvora, což je poradní orgán EU, patří Ukrajina mezi nejvíce skorumpované země na světě. A z těchto peněz bude první miliarda vyplacena Ukrajině již do konce července. Evropská komise počítá s půjčkami Ukrajině splatnými za 25 let. Téma vyplavalo teď na povrch, protože jediné Německo, které je největším garantem této formy dluhopisů, je najednou proti, i když s tím předběžně souhlasilo. Hnutí SPD je zásadně proti posílání našich peněz na obnovu Ukrajiny, na které si navíc musí ještě Česká republika půjčit. Vláda Petra Fialy dělá doslova vlastizrádnou politiku. Místo aby premiér Fiala pomohl českým občanům se zdražováním energií, potravin, bydlení a pohonných hmot, tak vláda pomáhá Ukrajincům a Ukrajině a ještě kvůli tomu zadlužuje naší republiku. Fialova vláda musí co nejrychleji skončit.